Ahoj přátelé, zdravím vás u dalšího dílu, u další série unboxingu. Takže jako stejně jako u první série, dneska tu máme taky speciální balíček. Je to balíček na pro moji teďko narozenou neteř. Je to dáreček narození, takže je to vlastně od paní, která vlastně dělá věci na zakázku. A může to být k narození, může to být k narozeninám, ke svátku, různým, myslím, že pro velký i pro malý. Jmenuje se to, vlastně paní má stránku na Facebooku, našel jsem to na Facebooku, jmenuje se Prcek potržítko Agu, závorce vyšívání plišáků. Takže tady v tom se nachází, jak jsem řekl, vyšívaný plišák. Takže není to placená spolupráce, to bych chtěl jenom říct. Takže pojďme se na to podívat, jak to vypadá. Jestli paní můžeme pochválit nebo ne. Jinak jakoby paní byla velmi rozumná řeč. Naše jsme se pěkně domluvili, takže nebyl žádný problém. Paní mi dala i slevu, takže to bylo fajn, takže se jdeme na to podívat. Jo, poslala to takovýhle krabičce. Jo, a je tam, my jsme si vybrali, takže je to holčička, tak jsme vybrali takovýhle plišáka. Vám to ukážu takhle. Je to všecko ručně vyšívané, takže žádné nažehlovačky, nic takového. Dá se to vlastně vyprát. Jo, je to fakt hezký pliš na omák, je to fakt jako hrozně pěkný. Jo. Je to fakt úžasně, je to pěkně vyšitý. Jo, ještě jednou takhle zezadu. Jo, je to fakt jako na omak, je to hrozně příjemný materiál. Zvolili jsme, není to tak až tak velký, paní tam má různý plišáky. Od takových malinkých po velké. Takže můžete si vybrat. Takže ještě jednou říkám Prcek, potržítko, Agu, závorce vyšívání polštářku. Dolu do popisku vám dám když tak odkaz na Facebook. A pro tentokrát je to teda vše tady z toho unboxingu. Já jenom jsem chtěl paní tak trošku jakoby podpořit, protože takovýchhle lidí je hrozně málo, který vlastně jsou slušný, dobře se s nima komunikuje. To už je po druhý, to jsem teda měl štěstí. První byla ta paní, která mi dělala pro teďkon už moji manželku, předtím pro moji partnerku růži. Takže to bylo celkem fajn. Taky dobrá komunikace, tady s tou paní taky velmi dobrá komunikace, takže já si myslím, že nějak cena tady toho vám nemůžu říct, protože by to viděli. Můj brácha s přítelkyní by to viděli, takže to nebudu říkat, ale určitě se koukněte. Když se vám něco bude líbit, napište paní do soukromé zprávy, paní vám hned odpoví a už se domluvíte sami. Tak jo, pro tentokrát je všecko, budu se na vás těšit u dalšího unboxingu. Zatím páčko!